Zdravíme vás, já jsem Josef. A já jsem Jakub. A vítáme vás u dnešního bushcraftu. A kde začít? Já bych začal úplně od začátku. V roce 2010, když jsme byli dost malí špunti. Měli jsme vizi, že postavíme místo, ke kterému se budeme vracet, které si sami postavíme a které postupem času budeme vylepšovat. A to se taky v následujících 10 letech podařilo. Někdy to šlo pomalej, někdy rychleji, někdy to bylo viditelnější, jindy to bylo pod povrchem, ale vždy, když jsme tam byli, tak jsme se snažili to trochu vylepšit a ještě před 2 roky bych řekl, že je to to nejlepší, co jsme zbudovali. Zatím. Pokaždé jsme se snažili, aby jsme tam udělali něco nového, co tam předtím nebylo, aby jsme si nějak zlepšili chvíle, které jsme tam strávili. Ať už to byla lavička, ať už to byla úprava přístupové cesty, anebo jednoduše ohraničené ohniště. Jedna z posledních úprav byla ta, že jsme ten starý zhnilý kmen, dalo by se mu už tak říct, jsme kompletně zlikvidovali a postavili tam stůl. Stůl, na který jsme byli náležitě pyšní a který přečkal naše očekávání svojí výdrží a houževnatostí. Na velkou vodu byl Riverside dosti zvyklý. Ovšem tahle trvala celý rok. Tudíž celé to podloží zkrátka se podmáčilo, břehy sjeli, nezbylo tam takřka nic. Jediné, co přežilo, byl právě onen stůl. Jinak tam zbyl ten samý břeh, na kterém jsme před 10 lety začínali a na kterém nebyl položený jediný kámen. Zkrátka, už se tam nedá ani dostat. Riverside sice vzala voda, ale zážitky, vzpomínky a i videa, co jsme tam natočili, tak ty už nám nikdo nevezme a myslím si, že je za nás oba, že ten Riverside se nám jednou vpíše do kapitol dětství. A myslím si, že to nebyl vůbec špatně prožitý čas. Sice pot, vedle byla řeka, dalo se umýt, ale dřina to byla. A když jsme u těch nápadů a vzpomínek, tak tam vznikly i některé projekty, které jste měli tu čest vidět. Například kolo Favorit, tam vzniklo při skleničce vína a během 3 dnů byl natočený a zrealizovaný. Kola Favorit se stala jedním z nejoblíbenějších a nejvyhledávanějších na našem kanále. Je to naše první 1000 a dík patří hlavně vám, divákům. Jelikož bylo toto video tak úspěšné, tak máme v plánu natočit na podobnou tematiku hnedka další 3 videa. Ovšem, kdy to budeme, úplně nevíme, ale budeme se snažit, jelikož víme, že to oceníte. Riverside je do značné míry spjat s naší tvorbou. První oficiálně natočené video byla Bushcraft 1, ale natáčelo se tam i dřív, schválně. Jak říkal Josef, první oficiálně natočené video byl Bushcraft. Ale když jsme byli ještě opravdu malí a Bushcraft měl pár základních kamenů, tak jsme tam také natáčeli snímek. Velmi podobný Unprepared, ale nechcete to vidět. Tak přece si to pamatuješ, to mi docela jako udivuje. Kolik nám mohlo být? 12, 13 maximálně? Maximálně. To bylo opravdu, no, hodně amatérská tvorba, hodně amatérský a jako možná to někdy zveřejníme. Ale kvalita nebyla nikde. Ale kvalita teda... Já ale musím podotknout, že tam byla teda jako už trošku promyšlená dějová linie. Že to začínalo tím nějakým obrovským výbuchem. Takovýhle malý pirátky, co jsme vzali od Vietnamce. Jo, to si vzpomínám, to jsme ještě letěli do Litomyšle, to tam zhánět. Nepovedlo se, museli jsme potom přes nějakou starší osobu, nebo jak to tam bylo. A potom jsme úplně běželi na nějaké místo a Jakub říkal, teď to tam jako zapálím, aby byl ten výbuch. Zastaví se, zapálí to a že potom bude utíkat dál. Jenomže nezjistil jednu věc, že on to tam škrtal 5 minut a on se asi pohl o několik metrů a tak to tam nedáme. A nakonec tohoto videa vám chceme poděkovat za to, že jste tu s námi byli a stále budete. Pracujeme pro vás na nových projektech a... Ještě to neukonču. Víte, Jakub má hrozně rád taková překvapení náhle, jako je třeba tohle. Když si vezmeme název videa, vy už víte, co to je a Jakub to ještě neví. Já to mám promyšlený a on to vůbec neví. V autě mě málem, to je jedno, prostě nemá rád překvapení. Tak přejdeme k tématu.
Vzpomínáš si, jak jsme byli na Riversideu? Už jsme tušili, že zkrátka jsme šli na střední, že už to takové časté nebude. Bylo nám takových 14-15 let, tak nebudu to zdržovat. My jsme opravovali Riverside a já jsem do ty vody zahučel. Po kolena, po bahna, vylezl jsem zničený a zrovna byl podzim, chladná voda. A Jakub tehdy řekl ty slova, co jsou v názvu videa. Co ty jsi řekl? Jednou na to budeš vzpomínat. A vlastně to jde celým životem. To jde od začátku do konce. Začneš, nějaká etapa skončí. A i teď, co děláme, tak dobrá sekira, jednou na to budeme vzpomínat. Jednou si řekneš, to bylo dospívání. A přál bych to každému zažít, aby měl to dětství a to dospívání nějakou naplněno něčím, na co fuj, kam jsi to pustil? To píp, úplně to vidím. Fuj. Trošku to už poducáme. Ne, takhle ne. Ještě to natáčí, tak já tě tam potom vypípám. Jo, zase. Jednou na to budeš vzpomínat. Jo, já na to budu...